Ahoj děti, na straně označené H1 se pustíme do čtvrtého cvičení. Společně přečteme zadání. Přečti a opiš. Budete opisovat tento řádek a nejdříve se podíváme na Agátku, jak se to dělá. Takže máme psát písmeno H. Tak, kde začneme? tady nahoře, svislá čára dolů, potom druhá svislá čára a uprostřed zleva doprava propojíme. Tak takhle se píše písmeno H a to si třikrát vyzkoušíte. Od druhé pomocné linky, pozor, ty svislé čáry nesmějí být moc daleko od sebe a na první pomocné lince to propojení mezery mezi písmeny a potom také mezera k první slabice, která je, přečtěte, ano, motýl H letí na kytičku E, takže H. Další slabika, to je slabika H, motýl H, letí na kytičku a já jsem to četl dlouze, takže na dlouhé A prší od zhora. Za mezerou další slabika, nyní je to slabika. Ho, motýl H, přiletěl na kytičku O. Pozor dál. To je slabika. Hii, Písmeno h se má rádo většinou s tvrdým i, to si pamatujte. I. A poslední je slabika hu. Tak už víte, co a jak máte opisovat. Takže ještě jednou opíšete h, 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 he, Hí, hu. Přerušte video, dejte se do práce a vraťte se, ještě to porovnáme. Tak, a máte napsáno, tak si to zkontrolujeme. Nejdříve třikrát písmeno H, potom slabiky. Takže, jak jste psali, postupně písmena. H-E, H-A, H-O, H-I, H-U. Výborně, všechno tam máte? Nechybí čárky? Dobře, takže jste zvládli čtvrté cvičení.